Zatímco Západ vypíná Rusku mnoho internetových portálů a služeb, Rusko možná chystá mnohem tvrdší odplatu. Do pohybu se totiž dala speciální loď Jantar, která dokáže přerušit podmořské kabely, které zajišťují internetové spojení mezi Evropou a Spojenými státy. Pokud by se speciálnímu ruskému plavidlu podařilo internetové podmořské kabely přerušit, západní státy by mohly přijít až o 97% internetové komunikace. Tento útok by měl velký dopad na ekonomiku a ohroženy by byly také jaderné elektrárny a zdravotnictví. Pokud by Rusko zaútočilo na kabely pod mořem a přestřihlo třeba internetové spojení mezi Spojenými státy a Evropou, tak to bude mít zcela ničivé důsledky pro světovou ekonomiku, protože ty ztráty by se pak počítaly v přepočtu na biliony korun. V tomto ohledu hrozí Západu velké škody. Samozřejmě likvidace internetu by byl veliký malér. To jako si nedělejme žádné iluze. Ten útok na ty kabely by byl zásadní. Jantar je oficiálně vědecká výzkumná loď. Podle odborníků se ale podílí na špionáži. Do její výbavy patřily i dvě speciální mini ponorky, které dokážou sestoupit až do 6-kilometrové hloubky a díky jadernému pohonu se pohybují rychlostí až 50 km za hodinu. A právě tyto ponorky by mohly internetový kabel přerušit. Myslím si, že by Západ to nemohl nechat jen tak bez povšimnutí, protože to byl v historii zcela vlastně mimořádný kybernetický útok. Skrze narušení internetové sítě může dojít i k ohrožení na životech. A může to být ze jistých okolností i předpoklad pro vznik třetí světové války. Loď se kolem podmořských kabelů v britských vodách pohybovala už v létě loňského roku. Tehdy na ní bedlivě dohlíželo britské námořnictvo. Andrea Křivánková, Televize Nova.